Ahoj moji milí a drazí, já vás zdravím u nového videa a tentokrát je to netradičně tech, jak můžete vidět v názvu videa. Já jsem se k němu i trošku vybarevněla, abych tady neseděla jenom nějaké šedé, černé nebo něčem takovém podobném. A tento tech mě nominovala Foxy, čímž jí za to velice děkuji. A za to jí trošku obšlehnu její systém, protože se mi taky nechtěli psat lístečky a vzala jsem si tady fixky, 10 barev. A princip tohohle spočívá, původně začalo na kosmetice, že si vlastně vylosujete barvy a potom doporučíte nějaké kosmetické produkty. Ale já nejsem žádná kosmetická blogerka, beauty blogerka a podobně, však víte. Takže já to udělám stejně jako Foxy, já prostě půjdu po baráku a doporučím vám, co tady v té dané barvě bude nebo co se k tomu hodí. A jak jsem říkala, mám tady 10 fixek, vylosuju si... Tam jsou asi určité počty, ale vylosuju si třeba 6, ať je sranda, takže jako většinu barev vlastně. A půjdeme na to. Takže nedívám se, fakt se nedívám. Takže první je žlutá, příšerný, dobře. Takže to mám tričko na sobě, no já vím, to neplatí. Hnědá, ještě lepší. Červená. Zelená. Musím se tam hledat nějaký jako inčí nějaký barvy, než tu základní škálu. Oranžová. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže ještě jednou barvu. Ať je stranda. Modrá. No. Takže. Tu máme Taktox. A já teda něco pohledám a v těchto barvách vám to doporučím. A už teď se toho bojím, protože mně nenapadá vůbec nic. Oblítala jsem celý dům a jsem tu zpět. Já jsem to pojela tak, že jak jsem na začátku říkala, tak nejsem žádný kosmetický maniak, ne, že bych se nerada nalíčila, ale mám radši spoustu jiných věcí a udělala jsem si tady takový myšmaš toho, co bych vám chtěla ukázat a co těm barvám odpovídá. Začala bych u hnědé barvy, ano, ukážeme si hnědou barvu. Původně jsem vám chtěla ukázat foťák, na který natáčím, a tak nějak jako logicky mi došlo, že vám ho vlastně neukážu, když na něho natáčím, že jo. Takže co mě první, nebo ne první, ale co mě praštilo do nosu. Tak bych byla z popelky. A tak je tenhle ten hnědý svetřík z H&M-ka. Já jsem vám ho asi nevím, jestli někdy ukazovala. A je takový kratší a vypadá velmi pěkně. Hezky mě v něm vynikne bříško. A tahle ta barva je skvělá, že se dá dost kombinovat. Úžasný na tom, že je ze sekáče, stál mě 85 korun zhruba. A zbožňuju ho, ráda ho nosím, teď teda začíná být celkem teplo. Ale tenhle ten hnědej svetřík určitě, ano, hnědá. Pak tu mám zelenou barvu. Tahle ta věc je teda z kosmetického spektra, abych nebyla úplně zase takovej loser. A už moc zelená není. Je to tahle ta houbička, kterou se nanáší make-up. Já ji mám i v jiné barvě, ale tuhle tu doma teď u sebe mám zelenou. Omluvte, že je prostě taková používaná, ale prostě ji používám. Beauty Blender, já jsem teď úplně jako mimo, ale samozřejmě to není od té značky, je to z AliExpressu, přesto jsem s ní velmi spokojená a poslední dobou si make-up nanáším už jedině takhle. Žlutá barva, to jsem vám chtěla přivést auru a takhle si tady vedle sebe posadit a ukázat vám naše žluté zlaté zlato. Ona právě má celkem půlnoc a chrápe tam, takže já ho nechci budit. Takže jsem vám přinesla takovouhle voňavku, je to od firmy Essence. Těch vůní já mám mnoho, oni dělají imitace známých vůní, což jako není vlastně oficiální vyjádření, takže dělejte, že jsem to neřekla. Zkrátka, jsou to vůně, které vychází celkem dobře finančně. Já jich mám nabitě několik, tady mám u mamky nějakou takhle vůni a mám je moc ráda, ráda je používám a díky té ceně, říkám, mám jich několik, takže můžu jen doporučit. Oranžová barva. Jedině a jasně moje tavná pistole. Bez tavné pistole prostě ani ránu, já ji mám pomalé snad i v kabelce, což samozřejmě přeháním, ale naprosto ji zbožňuji, jak jsem říkala, zady bych políbila tomu, kdo vymyslel tamnou pistoli, protože to je věc, kterou využijete pořád, všude, pořád. Miluju ji. Modrá. Aby to bylo něco z tvořícího spektra, tak jsem vám tady vzala ukázat své takové modré... ne razítko, to bych řekla špatně, ale takovou raznici, která takhle vlastně zaobluje ty rožky. Tu teď při
scrapbookovém tvoření využívám denně, taky mám z AliExpressu, je to úžasná věc a vřele doporučuju. Poslední barva je červená a to jsem vám chtěla ukázat svíčku, ta už je teda jako dost vypálená. Kupovali jsme ji kvůli svatbě, protože to bylo v takové červeno-vínové, však víte. Miluju svíčky, koření, skořici. Čau. Skořici, takhle ty vánoční vůně, kořeněné vůně. Voní naprosto božský, není nikterak silná, neprovoní vám asi to tak, jak Yankee prostě, nebo další nepodobné značky, ale taky ta cena není tak vysoká a nádherně vyhořívají. Já se poslední dobou na Yankee pěkně nasraná, protože mě vyhořívají strašně blbě a vím, jak se o ně mám starat, ale prostě vyhořívají blbě. Tahle vidíte úplně skvostně vyhořela. Božnuju je. A teď je na řadě nominovat někoho dalšího. Já jsem si někoho napsala, pak jsem se podívala na jejich kanály, respektive jsem si je lépe projela a zjistila jsem, že už to třeba natáčeli tento tag. Ale přesto jsem tady vymyslela 4 lidi. Prvním, koho bych chtěla nominovat, je Verča z kanálu Veru Life. Verča je mladá slečna, která se zajímá o kosmetiku, o módu, teď je hlavně o hubnutí a zdravý životní styl. Takže Veru, pokud bereš tuhletu výzvu, tak tě poprosím, abys taky tenhle tag natočila. Potom bych poprosila dívčinu, nebo spíš už teda paní, protože má dítě. Bohužel se omlouvám, ale nevím její jméno, nedohledala jsem je. Je to paní z kanálu Mama Vlogs. Ona je divný paní, protože vypadá spíš fakt jako mladá kočka. Takže tebe taky prosím, jestli bys mohla natočit, pokusím se nějak označit na Instagramu. Vím, že to je kanál, který se zabývá hlavně právě mateřstvím, porodem a tak dále, ale říkala jsem si, že proč to neskusit. A pak tu mám 2 Slovenky. První je Radka z kanálu Butter on the Head, máslo na hlavě. A Rady, tebe taky prosím, jestli bys třeba tak natočila, pokud ne, tak nic se nestane. U Rádi strašně ráda sleduju ty AliExpressové nákupy, má to hrozně hezky zpracované a krásně se poslouchá. A poslední je Soňa Tomešová, což je taky Slovenka, takže Soni, kdybys ty taky natočila, budu ráda. Soňa má kanál, který se zabývá taky hodně mateřstvím, má 2 děti, ale má tam i různé jakoby takové vtipné videa, recepty a má to takové různorodé, což se mi líbí. Takže holky, pokud budete chtít taky natočit, budu ráda, nikoho samozřejmě nenutím. A pokud jsem se netrefila a už jste natáčeli, tak se omlouvám. Já vám všem děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!